Já bych řekl, že tohle kotel. This is nothing in the burn for. Jo. Já nevím, můžu tam narvat třeba tohleto. Asi těžko to. Takhle to nefunguje. Je to něco menšího. Už se mi nechce chodit vůbec z téhle místnosti. Tak podíváme se ještě tady. Jo, tady bylo vlastně nářadí. Co by mohlo fungovat? Rukojeť mají dřevěnou. Tak to zkusíme. Šup tam s tím. Jo. Co tu máme dál? Nějaký další podivný kladívko. Radši tam toho dám víc, ať to funguje. Než abych se pak musel chodit znova. Tak. Funguj. Cože? Když jsem to tam naplnil nářadím. S tímhle pryč. Je tam ještě moje nářadí. Co se po mně teda vyžaduje? Krabicu tam nedám, ta je moc velká. Nějak nerozumím zadání. Tak se podívám kousek zpátky, jestli tu něco není. Žádní zombíci přítomní. Ani tady. Možná to chce nějakou speciální věc, ale... Netuším, jo, papír bych tam mohl házet. Mám spoustu tady těch poznámek, to bych tam mohl všechno vysypat. Počkat, to třeba knížka. Tak papír hoří. Co to vůbec je? Zase ta divná německá. Držte se ode mě dál, mám knihu. Zkusíme to s knihou. Tak. Zhoř. Ale ne. Jak vidím, tak ta pec pořád odmítá přijmout moje oběti. Asi je potřeba něco specifického. Nemám něco náhodou u sebe? Ne. Pochybuju. Nic z toho. Jako ten olej byl určitě hořel dobře, ale jako mám dostat do pece. To už nejde, myslím, z inventáře nějak vyjmout. Temná část. A nic, já se podívám po něčem jiným. Nikde nikdo. A co tady? A co tady? Dobrý. A pokud se dobře pamatuju, tak jsem... Asi tady to bylo? Tady jsem zapomněl ještě jeden ten špalek, který tam mám vrazit. Já jsem ve správné místnosti. Jo, myslím, že je to tady. Oh. Proč mám 15 FPS? A, už se to zlepšilo. Tady je to moc nebezpečný, tady je hrozná tma. A. Myslím si jistý moc, jak se tam mám dostat. Pojď, hop. Ještě. Oh.
To už jsme zažili, ne? A tady nic není. Sakra. Jsem si docela jistý, že by to tady mělo být. Kam jsem se to vlastně dostal? Tady nám visí u prasátka nebo co? A co je tohle? Ale... When will it be my turn? Have I not shown the resistant my patience? Spawned centuries from where I came, mankind is not even wasted a breath. Yet I bow to you. I have done so much for you, and I have gained nothing in return. Agrippa, I trusted you. I was I who, in all fearless, should have entered the gate. Fearless. To je nějaká básnička. Nevím, co mi říká. A proč je tady mini ozubený kolo? Potřebuji to k něčemu? A můžu ho uchopit, takže možná se k něčemu hodí. Tohle to můžu uchopit. Ne, nepadej! Pojď zpátky nahoru. Sakra. Kam to spadlo? Tak, necháme to tady na stole. Já si ani nejsem jistý, že jsem tady byl. No, nebyl. Aha, tady to je. Flow, cyklorod. Tady tu se někde rožnout. Tady máme svíčku. Sakra, zapal to. Něco slyším, se mi moc nelíbí. Ale nejspíš to nic nebude. Protože Danielovi se zatím nepodlamuje u kolena, takže by to mělo být dobrý. On zombíka vycítí. Necháme to být. Přečteme si radši dopis. Hele, počkejte, nějaký návod. Your elevator breaks down again, make sure. Aha, aha. The steam engine to build up pressure before bla bla bla. No. Adjust the levers to get the right amount of pressure inside the chamber. The meters should read up 8, down 8. Make sure the flow is set according to the following chart. Trinity steam set functions, foul pace, amplitude, complete steam flow cycle. Note that the machine will not check proper configuration until all rods are insert. Ale to je super návod na tam ty páky s těma římskýma číslama. A tady jsem byl. Aha, tady jsem být nemohl. No jo. Ale truhla. No nic, my jsme odsud. Máme návod, máme poslední rod. Těžko říct, jak to přeložit do češtiny. Nějakou tyčinku. Něco si pro mě jde. Nejspíš nějaký King Kong. A jo, ještě jednou. Tak. Pojď dovnitř. A rychle odsud ven hlavně taky. Neohlížet se přímo ke dveřím. Nějaká změna? Jo, je tu trochu změna. Tady nám něco narostlo, nějaká plíseň. Dost nechutný. A zrovna tam, kam potřebuji jít. Jak jinak, samozřejmě. A tady ta část vybuchuje, ta s těma tečkama, takže... Je tady taky někde? Není. To je dobře. Tak nechám plíseň. Klidně si žít dál a jdu opravovat motor.
pořád čisto, vypadá to tak. Takže tady mám nastavit 8 nahoře i dole. To mělo být jednoduchý. To je 8, 5, 1, 2, sakra. Jo. Povedlo se. Skvěle. Ale pořád nevím. Co můžu spálit? Co tam mám strčit, aby to hořilo? Kdo ví? Tak, zprovozníme si výtah. A ty dveře jsou zavřený. Ty jsem určitě nezavíral. Nakoukneme. Nikde nikdo. To je dobře. Takže tady nám chybí vložit poslední. Zelený. Roots are in place. Roots teda. Takže to funguje. Tohle je prý nějaký nastavení systému. Ty klacíky nějak klučujou, co se tam bude dít. Pořád nikde nic. Tak a teď prostě musím zjistit, čím to mám podpálit. Protože fakt netuším. Pokud to nebude fungovat samo, jakože určitě nebude. No jo. Ale já nevím, co to mám spálit, kdyby mi to třeba poradilo, řeklo. Strč tam. Find a way to start the engine that powers. Ježiši, to je furt to samo. Jinak. Kde mám? Tohle asi nechci, já chci poznámky. Jo. Je to něco o tom motoru. To mám. Nastavený funkce asi taky mám, jo. Complete steam flow cycle. To všechno mám. A to je všechno. Tady toho víc není. Tady vůbec není napsané, jak to mám. Ne, jak to mám, co mám zapálit. Kdyby tyhle ty bedny šly nějak rozmlátit, oni možná jdou, že? Já je zkusím rozbít. Jsou sakra odolny. A nebo rozbít nejdou. To je to jednodušší vysvětlení. Je! Já jsem tu nechal nějaký papír. I feel like I'm falling into myself. What's happening? Sir William Smith, Professor Taylor, now Dr. Tate. Is it following me? How can it not be? It's the damn thing I brought from Africa. Something is after me. I have no choice but to trust the Baron. He better know what he claims. If he is wrong, I suspect he'll regret it. Aha. Takže to už pro následuje, zabíjí všechny ty lidi v jeho okolí. Ale to po něm, to je jasný. A on půjde za baronem. Tady mi právě došly možnosti. Vůbec netuším, co by to mohlo být. Pokud nemůžu spálit dřevěný nástavce na nástrojích, nemůžu spálit knihu. Dokonce tu mám znovu nástroj. Asi potom, co jsem odešel z téhleté oblasti, jako kdyby přes ty hlavní dveře, který jsem odemykal, tak se to tu obnovilo. Já netuším, jestli by to mohlo fungovat, ale... Ne, to jsem si akorát naplnil lucernu. Takhle ne.
Tohle určitě nepomůže a tohle vůbec. The banana contains no oil. Jo, já vím, já už jsem ho použil. Proč tu ta místnost vůbec je? Měla by být nějaký svůj účel, že? Fakt nic zajímavého tady nemůžu najít. Pochybuji, že tam tu lopatu dám. A za zkoušku to stojí. Tak běž dovnitř. Celá. Zapadni tam celá. Počkat. Sakra. Zapal to. Ne, lopata nepůjde. Pojď ven. Pojď sakra ven. No, tohle bude problém. Táhni.